Babičku, pošleme jí to. Dědečku, zase... Ne! To vlastně říká o začátku. No, tak to řekni ještě o začátku, ještě jednou. Dědečku, zase... Ne! Dědek. Dědek řepu zasadil. U pole se posadil. Čekal má svoje kočůčka zlava. Na hlas. Ty stejno mlá. Pozbočit si bez oběda čeká dědeček. Najednou se hlína zvedá lovta kopoček. Babi, roztaže pa dědo, co to vidíš? A... Dědku, bábi, jsi snad slepá? Dědku, ne, jsi ne, ne. Ne? Ano. Co? A. Jak to bylo teda? Řekl dědeček nemluví to. Dá ho do mě, tak to zná veliká, převejká dřeva. Fakt jo. Už ale už jsi říkala teď, jak jsi byla na Míše Růžičkový, Karličko, před týdnem. Povedz, že mám to hodně teda. Ať se mi pokud.